EMA Plus sleduje a vyhodnocuje spotřebu všech druhů energií vašich odběrných míst. Pomocí mobilní aplikace můžete zadávat stavy měřidel rychle a spolehlivě. Měřidlo načtete pohodlně sejmutím čárového kódu. Systém data spáruje s daným odběrným místem, vyhodnotí je a analyzuje v přehledných grafech. Data jsou odeslána prostřednictvím aplikace či přímo z měřidla přes cloudové úložiště rovnou do vašeho počítače. Portál EMA data analyzuje a prezentuje v přehledném webovém prostředí. Nabízí celkový přehled i spotřebu jednotlivých míst. Je schopen data sbírat dálkově a online vyhodnocovat. Jen detailní znalost spotřeby a nákladů za energie vám umožní jejich efektivní řízení.